Hasit hořící olej vodou by mohlo napadnout leckoho. Jaká je ale alternativa? Hasičák funguje, ale uklízet bych to nechtěla. Byla to dlouhá cesta, ale našli jsme řešení. První foga schořela po 10 vteřinách a my neměli v úmyslu vůbec pokračovat. Po půl roce k nám přišel Milan Jakubek z první lékařské, abychom částice našeho tepelného štítu zmenšili do nanorozměrů. Teď jsou tak malé, že se do tkaniny krásně vejdou. Samotná tkanina a především její nasákavost byla další velký úkol. To se po několika testovacích verzích podařilo a pan Kubák přišel s jedinečným systémem tkaní bavlny. Poslední, co nám ještě chybělo, bylo nastavení vhodné formulace smáčedla. Ono vlastně celé je to o synergii mezi tkaninou, tepelným štítem a smáčedlem. Od první verze produktu jsme nyní na 30násobném výkonu. Pro představu, při testování pálíme do foga ohněm z hořáku o teplotě 500 stupňů Celsia. Na druhé straně deky měříme teploty okolo 30 stupňů Celsia. Vydrží takový nápor déle než 5 minut a to je ten oheň pořád živený. Což nás přivedlo k ambicioznímu plánu otestovat foga na hasební schopnost hasičáku, kde se simuluje reálný požár. Když jsme s tím obeznámili zkušebního technika, 3krát se ujišťoval, zda to myslíme vážně, že hodláme 21B hasit dečkou. Deset, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cítil jsi ten žár? Popravdě vůbec. Použil jsem foga jako štít, jen mě štve, že jsem měl na sobě ten oblek. Bez něj by nás ale ten test podle normy nenechali udělat. Tak aspoň na ten olej. Tady už Michal v civilu hasí 5 litrů samovzníceného oleje ve strojírenském zkušebním ústavu, což odpovídá požáru 5F. V tom letinovém kotlíku se to teplo dlouho drží, proto ho necháváme přikrytý, dokud nevychladne, aby se olej po odkrytí znovu nevznítil. Ta samá zkouška probíhala na Technickém ústavu požární ochrany a hasič byl opět řádně ustrojen. Technický ústav požární ochrany také testoval foga na tepelnou odolnost, kdy pod ní hořel heptan o teplotě plamene okolo 600 stupňů Celsia. Tento test potvrzoval námi deklarované hodnoty 92% absorpce a odrazivosti tepla, kterou foga má. V těchto vlastnostech vyniká nejvíc. Také nám vznikl požadavek na hašení pomocí foga v laboratoři. Tam může během práce docházet i k detonaci a pak se střepiny rozletí po celém okolí. Navíc je všude spousta vzorků, někdy velmi cenných, a vědci chtějí hasit šetrně. Na to se pak používají foga v mini provedení. Hořící vzorek se nikam nemusí přenášet, bývá vratký a tak je potřeba jej z foga dobře uchopit a zabalit. Foga je hotová, takže pojďme zachránit naši kuchyň. Foga je uživatelsky přívětivá, hasíte s ní v klidu, ale především, když už hasíte, nespůsobíte fatální škody v interiéru, což na tom uživatelé nejvíce oceňují.